Zdravím vás, vítám vás u prvního komentovaného videa k PT Učku 3.3. Jak jistě víte, máme právě po CitizenComu a byla to dlouhá 6-7 hodinová tuším přednáška. Já jsem to ještě celý neviděl, tu prezentaci, jelikož jsem byl bohužel na noční směně, takže mám jenom pár útržků. Za týden 20. máme Československá komunita SRAS u Brna, takže tam si to společně zkoukneme. Tak, já se teďka nacházím ve PT Učku. PT Učko bylo uvolněno pro všechny vlastně předplatitele, nebo takhle pro všechny, co si hru koupili nebo mají účet. A můžete to tudíž testovat. Co je hlavní u tohohle toho, je, že proběhla ta optimalizace té hry, takže ty FPSka samozřejmě, které byly často kritizovány, a i záseky té hry, kdy jste vlastně někde se pohybovali a byly takový půlsekundový záškuby, tak zdá se, že to bylo odstraněno. Se ještě půjdem na avatárka. Máme tudíž lepší FPS. Já jsem se předtím pohyboval okolo nějakých 25, 30 plus minus. Teďka to lítá 30 až 80, což je jako vynikající. Když jsem byl někde na planetě, tak jsem měl 50, předtím jsem tam měl 30. Takže řekl bych, že je to tak o 50% lepší plus minus. Zapnul jsem si zase MSIčko Afterburner, abyste viděli, jak ty FPS lítají. Řekl bych, že je i větší vytížení procesoru. Řekl bych, že průměrně to předtím bylo okolo 40-50%, teďka se pohybujeme okolo 70-80% plus minus. Takže myslím si, že více zapojili i s tou optimalizací procesor do práce. Ta grafika většinou tato nějak tak stíhá v pohodě, s tím většinou žádný problém není. A PTUčko jsem zkoušel někdy včera, předevčírem, to znamená sobota nebo pátek, a byly k dispozici všechny lodě. Teďka najednou máme k dispozici pouze ty lodě, které jste si koupili, můžeme se podívat. Takže já mám Mustanga Betu, což je ta obytná verze, a zrovna si to claimnu. Tak a samozřejmě Katlese. No, Buginu jsem dostal za lidi, kteří mě přes můj referál kód si zakoupili hru. V současné době mám 9 lidí, ještě jeden, když si to koupí na můj referál kód, tak budu mít stíhačku, ježiš, teďka nevím, Gladiuse, tuším, no, myslím. Takže já děkuji lidem, co si přes můj referral kód zakoupili hru. Doufám, že toho nebudete litovat a že hra se vám líbí už v této části, v jaký je zatím hratelná. Tak, co přináší patch 3.3? No, já už jsem dělal menší přehled. Jak jistě víte, ten patch se rozdělil. Rozdělilo se to vlastně na 3.3 a 3.3.5. Bylo to kvůli tomu, že potřebovali testovat víc věcí separátně. I myslím, že evokaty to testovali ve dvou jakoby skupinách. A ten objekt Container Streaming vlastně měl být až ty 3.5c nebo 3.3.5c a nakonec to šlo tak dobře, že ho dali do tyhle ty 3.3. Je to velký jakoby progres v optimalizaci té hry. Díky tomu vlastně ta hra je plynulejší, má větší FPSka. Tak já si vezmu Mustanga, protože, jak jistě víte, proběhl rework. Tak, dvojka. A ten Mustang, všechny ty verze vlastně jsou daleko lepší, vypadají lépe, takový víc zase jako je refresh, no, vypadají víc akčnějc. Tak jinak ve hře ještě nefunguje chat v tomhletom PTUčku, občas to samozřejmě padá, nebo máte záseky, mně se taky může stát, že mi to tady každou chvíli jako spadne, nebo se to zasekne. Většinou se mi to stalo, když jsem přiletěl na nějakou planetu. K tomu Gameskomu ještě, myslím, že to bylo celkem úspěšný a jedna zásadní věc, který si jako moc lidí nevšimlo, neuvědomilo si to, nebyl ani Gameskom. Jo, tady se mi válí sedečka, no to je takový bug, to se válí tady různě po okolí, když přijdu k lodi.
A myslím, že to je sedačka z mý lodi. Ne, není. Já mám jinou barvu. Jo, zpátky. Jak jistě víte, nebyl Gamescom. Neúčastnili se oficiálně, neměli tam stánek. A byl pouze ten Citizen.com. A nejsou ani nějaký výroční prodeje. Sice je ten Kraken a ještě ta druhá loď, ta výsadková, nebo ten Drake Interplanetary, jak mají tu bojovou loď, ten křížník takovej, vlastně je to malá letadlovka. Tak to je sice pěkný, z tyhle tý lodě nějaký milionek padnul, ale jak jistě víte, každý rok na Gamescomu i Citizen.comu byly výroční prodeje hodně lodí najednou, jo? Třeba 5-6 lodí nebo konceptu aspoň se prodávalo a oni vlastně tím, že neudělali výroční prodeje nových lodí, tak přišli o dobrých 10, možná 12, 14 milionů dolarů. Takže je vidět, že začali víc upřednostňovat ten vývoj a radši ty síly vlastně programátorský a vývojářský vlastně dali do té hry, než aby vydělali peníze. Takže když to někdo kritizuje, že jenom chtějí vydělávat peníze a že jenom hrabou, tak teďka si nenahrabali úmyslně nějakých 10-12 milionů, mohli mít v kapse, protože lidi to okamžitě kupujou. Takže to je jenom tak na okraj, vlastně co se normálně na veřejnost nedostane, že máte takovýhle mínus vlastně peníz, co oni měli vlastně jakoby vydělat. Takže je vidět, že upřednostňují hru před penězma. Samozřejmě peníze jsou taky důležité, mají teďka obrovský studio přes 500 lidí, ale prostě v současné době si řekli zřejmě, že je na prvním místě ta hra, asi peněz by měli mít dost, takže přednostnili ten vývoj. Tak dáme si externí pohled. Jinak na internetu se objevil pěkný obrázek, nevím, jestli ho někde vyšťourám. Když tak ho dám pak jako odkaz pod video. A jde o to, že tam byl pěkný popisek vlastně, co ten objekt Container Streaming je. V minulým vlastně verzi Star Citizenu de facto do toho vašeho klienta posílali veškerý data o všem a všude v tom vesmíru, takže ten klient i ten server byl přehlcený. A tudíž tam byly malé FPSka, byly záškuby, protože když se na druhé straně mapy něco událo, tak to přenášelo zbytečně data do vašeho klienta. On tam byl vlastně na tom obrázku, který to popisuje, tak tam byl krásný vlastně, krásná ukázka. Tam byl takový panáček, měl před sebou vlastně nějaký takový kostičky před sebou, za sebou, vpravo a vlevo. A vlastně všechno, co bylo dál, tak se vůbec nenačítalo jakoby do té paměti, nebo se nenačítá už v současné době a díky tomu ty FPSka, ta plynulost hry šla vejš. Jinak mě, jak na to tak koukám, mně připadá, jak kdybych teďka najednou hrál na nějakým 4K monitoru, ta grafika mi teďka přijde taková jemnější, nevím, čím to přesně je, určitě tam něco změnili i po té grafické stránce. Já zkusím někam zaletět a bouchnout s tím někde. Docela se blbě čte ten text proti té planetě. Shelter, hydroponika, kurde ore, jo. A tak zaletíme k té hydroponice. No, já se pak ještě prolezu toho Mustanga. Náhle jste viděli, jak mi to vlastně lítalo a to přistání. To jsem měl ještě bez komentáře. Bohužel, pánové, já bych rád, klidně bych dělal 10 videí denně. Není problém. Problém je, že mi tady okolo běhá manželka, běhá mi tady malej capart. A to byste slyšeli úplně všechno, co se tady děje, co se papá a tak dále a telefonáty a tak dále. Takže bohužel já nemám prostor pro to
natáčet komentovaný videa. Vy, co máte rodiny, víte, o co jde. Vy, co je budete mít, tak to pak záhy zjistíte. Takže opravdu já jsem rád, že vůbec dělám nějaký videa, že se na to najdu čas, protože dělám i na 3 směny, z toho 6 nočních a mimo to rodinka a tak dále. Takže když to jde, tak aspoň vždycky udělám nějaký video, kde to mám bez komentáře, protože kdybych to komentoval, tak to bude nepoužitelný a bude to hodně rušivý. A ještě bych na mě manželka koukala hodně hnusným pohledem, jako jak si to dovoluju tady něco natáčet a povídat, když tady ona zrovna je a mám tady i dítě. Tak, zajímavý je, na Daimar už jsem letěl, myslím, že včera. A ta planeta byla 3x menší a měla úplně jiný povrch. Oni to nějak asi updatli, nebo to byl nějaký bug, nevím, ale Daimar vypadal 3x menší. Teďka ho mám jakoby slušně velký, i má stejnou barvu, předtím to bylo takový šedý, byl úplně jiný povrch. Nevím, jestli to byl bug, nebo co to bylo. Nevím, jestli se to taky někomu stalo, ale Daimar vypadal úplně jinak. A byl to teda opravdu Daimar, jo? Nebyla to jiná planeta, nebo jiný měsíc. Jinak vylepšili to nahrávání těch textur, teďka nevidím ty přechody, jak se to vlastně nahrává. Je to daleko lepší. Zase je to o nějaký stupínek někde jinde. To samý ta grafika, jak mám před sebou teďka vlastně HUD displeje, tak jsou taky takový jemnější, menší rozlišení to má. Připadá mi to takový fakt, jak kdybych přešel z Full HD na 4K monitor, no. Ale samozřejmě rozlišení i monitor mám furt stejný. Tak já s tím tady někde bouchnu. Doufám, že mi to nespadne, jo. Kdyby mi to spadlo, tak se omlouvám, ale hold, je to PTUčko, no. Na tom liveku to bude samozřejmě daleko lepší. No a tady vidíte ty bugy, to jsou ty červený koule, to jsou ty nějaké ty programátorské značky. Mám to přímo teďka pod lodí. To už jsem viděl na internetu a teďka to vidím v reálu. Jinak půjdeme se podívat ještě dovnitřku lodi, anebo ne, nepůjdeme, vlastně to už jsem měl v minulém videu. Vylezeme ven. Jo, někdo to nazval vlastně ty koule minové pole, no. To jsou nějaký ty, nevím, jestli to řeknu správně, ale nějaký ty vlastně grafický ukazatele pro programování. No, už se to kouslo, tak doufám, že mi to nevytuhne. Tohle je samozřejmě chyba, že jo, tyhle ty koule by tady vůbec neměly být. Zajímavé je, že mají taky stín, takže to funguje i na ty koule správně. Jo, takže jsme na ty hydroponice, zrovna nám zapadá slunce, takže za chvíličku bude tma, takže se nám rozsvítí hvězdy. A tady přilítá Kony, výborně. Jak nefunguje chat, nevím, jestli jsem to říkal, takže se nepokecáte nějaký jako takhle, tady máte nějaký chat jakoby funkční, ale nefunguje. Tak si někdo stěžoval v diskuzi, že jsem tady hrál sám, tak tady máte aspoň nějakou interakci. Že tady přiletěl nějaký hráč, kolega. Jinak očekávám, že se zase malinko změní trošku ovládání a klávesy, což je úplně normální. Oni to prostě neustále optimalizují, vylepšují. No, takže tady máme Kony. Zajímavé je, ty FPSka se držej, no. Nějak se to nepropadá. No, všude máme to minový pole. Jinak nevím, jak dlouho budu moct to video natáčet, protože to moje osazenstvo se za chvíličku možná vrátí, takže
je možný, že to pak velice rychle utnu, to video. Jo, tohle bude ta základní. To bude ta základní koní. A tady je hráč v té v kabině. Doufám, že mě nezastřelí. Nestřílej. Dobrý, tak snad mě nezabijou. Jestli jo, tak to bude velice rychlý video. Dobrý, tady když nefunguje chat ani zatím hlasový nějaký voice kanál, který bude integrovaný, tak můžete blikat lampičkou, můžete ty emotikony dělat a ještě vlastně co ještě jde, jak se dá komunikovat, blikat emotikony a to bude tak všechno. Když chat nefunguje, většinou aspoň v tom chatu se můžete domluvit. Jinak předtím snad i fungovalo, že jste si podrželi, tuším, F-ko a ukázalo vám to vlastně jméno hráče, mohli jste ho invitenout. To myslím, tady taky asi nebude fungovat nějaký ten party systém, že se můžete s kýmkoliv, koho potkáte, dát dohromady. Takže tady asi budou dva hráči, protože jeden byl v kabině, jeden byl v té věži střelecký. No, tak řekl bych, že tak 35 až 40 fps se to tady pohybuje, i když je tady víc hráčů, víc objektů. Jo, tak jsou tady dva hráči. Teďka nevím, jestli ty emotikony... jestli fungujou. No, je to takový jak hluchoněmej film. Nemůžete kecat s nikým. Nemůžete s nikým četovat. Jinak jsem taky čekal, že trošku vylepší spektrum zase o nějaký další level. A nic se neurálo. Teďka nevím, jak jsou ty. Nic nefunguje to. Dřív, když jste dali help nebo něco, tak tuším, že to vypsalo ty emotikony. A já jsem měl tady někde na papírku napsáno to tleskání, jak se tleská. A papírek ten už je asi pryč. Nemám seznam těch emotikonů, no každopádně to nevadí. Zkusíme si sednout. Jo, tak to nějak asi funguje. To jak byly ty emotikony. No já se to nevybavím. Nic, tím se tady nebudem nějak trápit. Jdem se podívat tady do ty hydroponiky. Dobrý je, když hráči takhle se potkají a nestřílejí po sobě, tak je to dobrý. Doufám, že mi nečorne loď, když to už by nemělo jít. No a počítám, že v té live verzi, že bude tak za 14 dní, počítám, no, podle toho, jak jim to rychle jde. Teďka budou mít samozřejmě větší počet hráčů, oni chtěli taky dodržet slib, tak to prostě uvolnili de facto předčasně. Já myslím, že ještě minimálně týden se to mělo ladit. No, mám krásných, no, to lítá 30-60, jak kdy. FPSek, je to pěkný. Samozřejmě je to furt takový zpomalený, jak když chodíte ve vodě, mi to připadá. To taky budou ještě optimalizovat. Dobrý je, že mi to nespadlo. No, kupovat tady asi nic nebudu, protože nemám nákladový prostor.
No, myslím, že tady to ani možná není funkční. Jediná výhoda PTUčka je, že máte dost cache, jako 166 tisíc, to je nádhera. Většinou já mám nějakých těch asi 43 tisíc těch kreditů, plus ještě nějak dávají 5 tisíc, tuším, navíc. A teďka nevím, za co to bylo, jestli u příležitosti Gamescomu nebo za nějaký ocenění za hráče nebo něco takového. Měl jsem prostě ještě o 5 tisíc víc, než bych normálně měl mít, takže jsem měl nějakých 48 tisíc kreditů. No, hydroponika, no, tady se nic vlastně de facto nemění. Tady někdo pitvá meloun. To jsem se ani předtím nevšiml. A nebo to je ničí svačina, ale teda pak nechápu ty skalpely v tom. Microtech. Jo. No, tak jo, tak jsme se podívali. Můžeme jít ven. Tady je taky bug, tady by mělo být světlo, je tady zasnuto. Občas blbne, že i máte špatný přístup do hry, že máte tam Stanton v tom menu, kliknete na to a nic se neděje, takže je možný, že je tato část jakoby blbne, nebo přistanete na planetě, taky to spadne. No prostě klasický PTUčko, no. Má to mouchy ještě. Pomalinku nám zapadá slunce. No nic, když tak se ještě půjdeme proletět někam jinam. Mustang je pěkný, no. Každý rework většinou se mi líbí, co udělají. Protože mají na to ty lidi a neubírá to. Z toho celkového vývoje ty hry to neubírá žádný prostředky, protože tyhle ty lidi, pro těch lidí je asi 10-15, tuším, nebo maximálně 20. A hlavně se dělá na tom jádru a na těch nástrojích, kterýma se pak bude dělat vlastně procedurálně nebo podle nadefinovaných parametrů se budou vlastně vytvářet celý systémy, planety. Tak jo, poletíme. Jinak se změnily klávesy, nebo jestli jsem si to předtím měnil. Natáčení vlastně, byly roll, natáčení doprava doleva se nedělá klávesou D a A, ale kvečkem a Ečkem. To je první, čeho jsem si všimnul. Jo. Tohleto natáčení do stran tak je úplně jiný. Mně to přijde takový, no předělal bych si to hnedka, no, je to pro mě nezvyk. Na joysticku, myslím, taky otočili osy XY, jste to měli opačně, jako asi v leteckém simulátoru to tak většinou funguje, ale mně to připadalo jakoby takový ne user friendly. No, dáme si ještě pohled na Daymar. No, teďka se to prostě nerozpadá, ty textury, vypadá to pěkně. Je to furt primárně připomíná Mars, no. No FPSka luxusní. No to CPUčko fakt jede. To jako jsme na 90%. To dřív se mi to pohybovalo v okolo 60%. No. Mám 4 jádro, 8 vláken. Teďka jsem taky, jak jistě víte, řešil, jestli upgradenu počítač. Měl jsem vylídnutýho AMDčko Threadrippera 12-jádrovýho, který spadnul z 20 000 na 11. Tak už jsem o tom uvažoval, ale ještě si zřejmě počkám na tu 7-nanometrovou technologii a třetí generaci Threadripperu nebo Ryzeny, uvidíme. Chtěl bych aspoň 12, ale nejlépe 16 vláken, protože při hraní her vlastně
budu i na pozadí. Samozřejmě jenom při některých hrách budu moct ještě dělat další práci. Jak jistě víte, dělám ty distribuované výpočty, takže budu přitom vlastně využívat toho výkonu navíc, který ta hra nevyužije, nebo většina her. Jak jistě víte, Star Citizen ten využije naprosto všechno, co mu dáte. Jo, tak ještě jsem asi v planetě. Jo, ještě jsem v atmosféře, ještě mi to ukazuje. Tak, teďka už jsem ve vesmíru. Dobrý. Tak ten odbytečný výkon ve většině her, který bude, tak budu využívat vlastně na distribuované výpočty. Ježiš. Jsem moc zpomalil. Tak a chtěl bych na nějaký jiný měsíc. Port Olisar. To je jenom ten poziční bod. Co tady ještě máme? Támhle Jela. Tak poletíme na Jelu. Jinak Quantum Drive pořád funguje přes Bčko, i to zaměření, ta kalibrace, takže to je pořád stejný. A koukal jsem, že trošku kleslo vytížení ramky, no. Teďka mám 9 giga a měl jsem, myslím, daleko víc. Jsem měl i třeba těch 16 giga ty ramky, takže tady to evidentně taky zoptimalizovali. Tak, zapneme si referenční body. Research Outpost, jo, tak tam chceme. Outpost máte, tuším, ty přistávací dráhy a můžete si tam navolit další lodě nebo dopravní prostředky, Ursu a tak dále. Ty outposty jsou nejlepší, to není jenom ten barák, vlastně je to vlastně takový ten malý kosmodrom. Říkám, já to zase 2 měsíce nehrál, jo, protože nebylo co, že jo, jednou si to zahrajete a pak už jako to nehrajete. Já teďka hrál vlastně měsíc No Man's Sky, to jste si určitě všimli videa, že jsem si to zakoupil, tak jako pokud nekoukáte na grafiku, nesrovnáváte to se Star Citizenem a začnete přehlížet ty mechaniky, které tam jsou úplně jiný a ta hra je jako soustředěná úplně na jiné věci, tak se to teďka potom peči dá hrát, takže aspoň mám nějakou zábavu, než vyjde novej patch, po případě než vyjde nějaká ta Squadron 42. Jinak trailer byl úžasný na Citizen.comu, to je jako pecka, zase je to o level vejš, teďka už bych řekl, že to mají tak z 90% jakoby odladěný, že teďka budou třeba 2 roky ladit těch 10% a s tím bude Chris spokojený. No jako, on je prostě perfekcionalista, ale když pak ten produkt vyprodukuje, tak to je pecka, no to víte, kdo jste hrál Wing Commandera, tak víte, že to se vyvíjelo naprosto perfektně, tak jak člověk vnitřně, že mu to sedlo, jakoby, že to bylo takzvaný to pravý ořechový. Jo, takže jsme to našli správně. Jsou tam ty přistávací plochy. Dobrý. No a taky se tady stmívá. No i tady byly textury a teďka je to prostě krásně to, jakoby plynulý, nepřekrývají se, nebyla taková čárka, i byla přes celou obrazovku, jak bylo vidět to ohraničení toho vlastně té části, která se nejvíc vykreslovala, tak bylo vidět, kde to končí vlastně. To taky je pryč, už je to zoptimalizovaný a není to vidět. Jo, pozor, tak ono svítá. Dobře. Teďka nevím, jestli se tady bude muset zahlásit. Dáme si komunikaci. Ne, takže tady se nemusíme hlásit, můžeme normálně přistát, paráda. Tak já to asi fláknu na tenhle ten největší.
Ten je červený. Aha, tak tam nemůžem. Tak poletíme někam jinam. Jo, tamhle to máme zelený. Výborně. Tak to houknem sem. No, to by možná stačilo. Jako dobrý, to je snad teďka nejdíl, co hraju a nepadá to, nekouše se to. No, lehký dosednutí. Já jsem si taky stěžoval, jak jistě víte, na Discordu, že jsem si stěžoval na to, že to nemá odpružený podvozek a netrvalo ani měsíc a už to ukazovali, že na tom pracujou a že teďka ta loď jako zapéruje lehce, když dosedne. Takže je to takový více realističtější. A není to, jak když hodíte pytel cementu na zem. Zajímavý bylo, jak ve RTVčku jednou Discolando popisovali tyhle ty nové lodě, že tady mají výborný textury a shadery a jakoby tu grafiku. Že tady tyhle ty části, co vidíte, ty roury a to mřížkování, že to je úplně plochá textura. To není vůbec plastický, ale tváří se to tak. A to je jedna z těch věcí zoptimalizovaných a toho know-how, který oni do tyhle ty hry přenášejí, že ono to i reaguje, ta textura, na světelné podmínky, že se ty roury, vlastně ty kouví, na který koukáte, takže hází odlesky, ale přitom je to vlastně placka. Že se to chová, jak kdyby to bylo plastický, ale plastický to vlastně vůbec není. Myslím, že to byla tato část, že to o tom právě říkali. Že, no doufám, že se mi to nekousne. Ne, dobrý. No, byl drop na 5 FPSek. Fajn. Tamhle je nějaký měsíc. Teda doufám, že mi to nezamrzne, nespadne. Teďka se mi to krásně povedlo přistát. Tak jo, je to dobrý, je to stabilní. No, tohle Mustanga fakt nelituju, že jsem si koupil, protože teďka je z toho ještě hezčí loď, s ještě hezčím interiérem a vypadá to zase o level jako propracovanější, ten trup. Je to pěkný, má to takový štílejší design. Tak jo, půjdeme se tady proběhnout. Co ty stopy už je vychytali? Jo, už to vypadá, že stopy jsou tam, kde dopadnou nohy. Zkusíme do strany. Jo, tak funguje to. Tak doufám, že to bude fungovat takhle dál. Jo. No, tak super. Máme tady tu menší gravitaci, takže si můžeme zaskákat. Jo, já vlastně jsem si i nakoupil nějaký zbraně, tak se podíváme na nějaký zbraně. Jo, jinak mapa je teďka nepoužitelná, jo. Údajně teda. Já jsem se na Portu Olisaru zkoušel rozhlídnout v mapě a mapa jako nikde. Tady teďka to vidím. Tady i Grimhex. Ale jinak to nebylo nějak moc funkční, jo? Takže to je taky další věc, která ještě není odladěná. Jinak tak nějak náhled ten by měl fungovat. No, ten je myslím taky znova vylepšený, akorát teďka mi zase nejde otáčet tím avatarem, předtím to šlo. Jeho zbraně. Pistoli. A mám tady sniperku. Jo, takže asi to nepůjde, no nic, to nebudu teďka řešit. Na zádech ji nemám, pistoli tam mám. Takže aspoň tak. Dobrý.
De facto na povrchu se nic nezměnilo, si myslím, ale rozhodně vylepšili ty efekty. Jak víte, ukazovali na Gamescomu, nebo Citizencomu, kecám, ukazovali ty už ten planetus vlastně se faunou a florou. Ježíš, dobrý. A už tam ukazovali vlastně stromy, lesy, pracují na počasí vlastně na těch planetách. Já bych docela chtěl znát takový procentuální vyjádření, kolik procent vlastně ze toho Star Citizenu do toho základu, který chtějí udělat, než to vypustějí. Myslím tím multiplayer, kolik mají hotových. Já bych to teďka typoval, že jsou tak zhruba na 50%, že ještě 50% zbývá práce udělat. Jinak ze Squadron 42 to je vlastně projekt, který žere nejvíc peněz a máme z něj skoro nulové informace. A ten samozřejmě Squadron 42, první kapitola bude první, jak víte, a pak by měly být ještě další dvě nebo tři kapitoly. Pro originál Bakery vlastně, nebo tuším, že i pro pozdější lidi by to mělo být. První dvě kapitoly zdarma, třetí si pak budete muset asi přikoupit. A uvedení hlavně Squadron 42 vám nebo jim přinese další finanční prostředky. Myslím si, že to bude hodně jakoby hodně těch financí, takže budou mít zase další finanční příjem vlastně. No, je fakt, že se to táhne jak nudle, jak někdo poznamenal, že už to mělo být de facto kolik 2016 nebo 17, no. Už máme 2 roky odklad, no, ale jako nejvíc to rve koule těm, co tu hru nemají a jim to šumák, tak to kritizují. My, co máme trošku o tom znalosti a víme, o co jde. Jo, to se mi líbilo vlastně teďka na sektoru taky, bleskové. Jo, to bylo pěkný, bugina vyskočila. Ale tak hlavně, že se podařilo. Jak jistě víte, tak na sektoru psali, že tam hraje Henry Cavill, nebo Cavill, což by je novodobý Superman. A já už jsem přitom v prosinci minulý rok ukazoval video, kterým bylo v Performance Capture studiu vlastně s ním video, jak to natáčeli. Takže někteří novináři si nezjišťují fakta a nebo nesledují to tak podrobně, ale tak jako ne, to se nedá jako tomu divit. Většinou oni musí sledovat všechny hry, takže takový detaily nemají, ale třeba mohli by někomu zkušenějšímu nebo někomu, kdo se v tom dobře vyzná, napsat info třeba, aby když tak udělal korekturu, že toho, co chtějí vydat. No, sednem si do buginky. Jsem zvědavý, jak to tady potom na tom povrchu bude jezdit teda. Tak, engine on. To bude snad poprvé, co pojedu po povrchu. Myslím, že jsem to snad jednou zkoušel a nějak se mi to baglo, že to nešlo. Ursu nemám, s Ursou jsem s Verčou, myslím. Nebo dotará Verčou, Dominikou jsme hráli, ona jí má. Ale buginou jsem ještě takhle nejezdil. A tuším, že na PTUčku taky jsem ještě s někým jezdil kdysi, když to bylo všechno přístupný. A tak jo, dá se jezdit. No, docela by bylo zajímavý video, si to buginou obět celou planetu, co? Jenomže mám takový pocit, že by mi došlo palivo. Vzduch teda. První by určitě došel vzduch. Pak by byl asi, nebo by byl dřív plný močák a musel bych si do lodi pro nějaký ten. Jinak by zajímavá věc v No Man's Sky, si můžete přivolat kdekoliv loď, jo, že si dáte. To by tady mělo taky fungovat, jo, že bude nějaký palubní počítač, že vy si dáte nějakou tu bojku a k té bojce by se vám měla teoreticky jakoby loď přiletět v úzovkách spavnout.
No tak to je fajn. Funguje to dobře. Nikde se nekoušu, neskáče to. Je to plynulý. Jako na to, že je to PTUčko, tak jako dobrý. Je taky fakt, já hraju k večeru teďka v neděli. To u toho asi nesedí moc lidí, takže ty servery taky budou poloprázdný. Jo, já jsem se tady seknul, vol světlo. Jinak je škoda, že jsem si nemohl vyzkoušet ty další lodě, protože jsem nečekal, že na PTUčku je vymažou. Někdo se taky na Discordu právě stěžoval a ptal se na to, že vlastně nám to, jakoby zmizely ty lodě, máme jenom ty, co jsme si koupili. Tak já zkusím vystoupit, ještě se chci tady podívat, měl by být tady tuším nějaký avatar a shop, že jdou tady nakoupit nějaký ty suroviny. Ale teďka nevím přesně, ve kterým to bylo. Jo, no to jsem dobrý, to jsem to našel dobře. Když mám vlastně katlesy, tak mám nákladový prostor a můžu vozit, můžu dělat přepravní mise. Myslím, že Jenny tam psala, že teďka dělala nějaké tyhle ty přepravní mise. No, katles 46, ale Mustang nemá. Já mám tu verzi s tím obytným prostorem, nemám nákladovou. Jinak v té nákladní verzi tam vzadu jako vyjede kontejner a nějak se takhle ze spoda jako přichytí pod to břicho té lodi vlastně, takže tam třeba mám obyt nějak, tak tam vlastně je náklad. Jo, tady o tom bylo taky video v ATVčku, že tady jsou takovýhle výdejní automaty. Myslím, že tohle to funguje, ale nic se nestane, mám takový pocit. Jak jistě víte, tady je pokročilý systém stravování, tady se jídlo tiskne na 3D tiskárnách. Co nám to píše? Jo, request nenalezen, požadavek. A mě i dlouhou dobu trvalo, než jsem zjistil, že tady je nějaký avatar, já jsem to nějak extra neprohlížel, tyhle ty baráky. No, taky je hluchý. No, tak nám nemluví. Tak půjdeme ven. Jinak dobrý, jak dlouho už to hraju? Hodinu? No zatím to drží, to je paráda. Ještě jsem nebyl na Levsky. No a hlavně ve peči 3.3.5 nám přibyde Hurston, jeho měsíce. A ty přistávací zóny další a celá ta obrovská planeta, ta by měla být třikrát větší vlastně. Už to vlastně mají hotový, už se to jenom dolaďuje. Máte kompletní roadmap vlastně a 3.3 i 3.3.5 už je tuším na 97% hotový, jo. Takže de facto opravdu za měsíc budeme mít ten 3.3.5 patch a tam budou vlastně nové lokace. Tak si zase někam popoletíme. No, ten profil bočině je pěkný, no. To je právě to, jak většina lidí taky nechápe tohleto. Teď až to vyjde, tak to bude zastaralý. No nebude. Protože už to po třetí předělávali během 6 let a než to vyjde, tak to zase předělají. Takže de facto tato hra i po vydání toho základu, který bude, tak bude neustále updatovaná a vylepšovaná, protože oni potom budou mít příjem vlastně z těch mikrotransakcí nebo budete si moct za nějaký poplatek
malej koupit jako nějakou tu herní měnu, bude to omezený na měsíční nějaký menší paušálek, ale oni neustále z té hry budou mít nějaký aspoň malej příjem a myslím, že ta headquarters, co mají v Los Angeles, že ta tam bude minimálně příštích 10-15 let ještě od teď. I když ta hra vyjde, tak to tam minimálně 5-10 let potom bude furt existovat, furt tu hru budou udržovat, vylepšovat, přidávat kapitoly a tak dále. Myslím si, že není problém s financema a mají teďka skvělý tým, takže ta hra graficky ani technologicky nezastará, neustále se bude nabalovat na to další obsah a hlavně ty lidi, co na tom pracují, tím vývojem získávají neuvěřitelné zkušenosti a zlepšují se v tom vývoji, zrychlují a když ten základ udělali, tak to nabalování pak těch věcí už bude jednodušší, protože mají na to nástroje, zkušenosti a tak dále, takže si myslím, že to bude daleko, daleko pak rychleji přibývat nějaký další obsah. Salin, Port Olisar, Crusader. To je ten navigační bod. Daymar. Já potřebuji jenom popoletět za planetu a zkusíme levsky. Teďka nevím, kterým směrem to bude. Levsky byl vlastně někde na druhou stranu. Tamhle je Grimhex. Co je tamhle? To je ten orbitální bod. No nic, zkusíme tu mapu. Jsme na Jele a chceme na Delamar. Nebo ještě někam. A pozor, už tady máme celou soustavu. Hurston, Ark Corp City. Ale to je furt ještě takový nepřehledný. Je to na levačku zatím. Microtech. No, zkusíme tohle. Strut. Kde to máme? Tamhle. 19 milionů 220 tisíc kilometrů. Aby jsme neletěli třeba 10 minut. No a samozřejmě budou ty rest stopy. A tuším, že by už tady měly nějak fungovat. Ale otázka je, jestli tam doletíme, jestli to nespadne a tak dále. No, tak to si počkáme. Ještě by tady mělo být vlastně, že vám to oznámí, ona něco říkala, ta ukřičená Betty, jestli na to máte palivo, abyste nezůstali někde viset. A
To je právě to, co jsem tady ještě nepročmuchal. Ježíšku, to je plynulý. To je paráda. Předtím se to tuží strašně cukalo. Vidíte, jakože ta optimalizace je perfektní. No. Oni si to chválili vlastně, že to dobře funguje. Hold Star Citizen je hra a technologie, kterou nikdo neskusil, a vlastně oni jsou takový pionýři, no, že vlastně pracujou na věcech, který nikdo ani neskusil, protože jsou strašně programátorsky náročný a multiplayer to je geometrickou řadou ještě náročnější víc, takže kdyby to byla single player hra, tak myslím si, že bychom už jako Squadron 42 bez problému hráli, ale jelikož je to mulťák a navzájem se to doplňuje, tak ty věci, které vyvíjejí, tak to trvá díl a taky počet těch lidí se pomalinku navyšoval. No, tak to si počkáme. Mohla by to být ta rest stop, no, ta vlastně, já tomu říkám vlastně benzínka, že jo, ve vesmíru s obchodama. Je, doufám, že nám to nechcípne na palivo. To by bylo fopa. Už to je červený. Já si myslím, že nám dojde palivo. Ono totiž Quantum Fuel tady bylo vždycky na displeji. A teďka tady já ho nikde nevidím. A nečmuchal jsem v těch menů tady. Hydrocell. Power Weapons Shield. Já jsem tady nečuchal vlastně, kde je nějaký ukazatel paliva v těch menu. To je energie, alokování energie, štíty, zbraně, vaše vyzařování infračerveným EM a v teple. No, tak to si počkáme. Takže zřejmě letím na ten rest stop, vlastně, který bude někde veprostřed mezi Crusaderem a portem Olisar, nebo tou lokací toho Stentonu. A z toho byly vlastně taky videa, jak tam vlastně postavili tyhle ty blokově postavitelný, nebo jako bych to řekl procedurálně generovaný z částí ty vesmírné stanice, že vlastně ty bloky použijou stejný, ale budou mít jiný vzhled. To jsou ty knihovny vlastně těch materiálů. No, tak já jenom doufám, že se mi to nekouslo. Ještě mapa vlastně vesmírná by měla ukázat, kde v současné chvíli jsem. No, nic tady ještě není. Nevidím. Crusader tady je, Stenton. Tak doufám, že se mi to nekousne. Protože ani mi to neukazuje. Název toho, kam letím. No, ale někdo tuším říkal, nebo jsem někde zachytil, že to snad trvá 10 minut, nebo 8 minut. Tak to je už mazec, že jo. A tom si vemte, že je to měřítko 1:8, nebo tak nějak, 1:10, nebo tak nějak zmenšili rozměry systému, velikosti planet a takhle, aby byl únosný gameplay, jo? Abyste neletěli prostě někam půl hodiny, a pak zase půl hodiny zpátky, jo. Takže to museli v rámci gameplaye udělat nějaký měřítko menší, 1:8, tuším, aby právě nebyly neúnosné doby tohletoho cestování. Tak jak dlouho letíme? 3 minuty, 4? Takže myslím, že jsme tak někde asi v půlce. Ježíš. Já si asi půjdu zatím jako dozadu chrupnout asi. To by možná i teoreticky šlo.
zajímavý udělat katapultáž nebo vypnout motor, co by se stalo. No, zatím nic dělat nebudu, počkám, jestli doletím. Tady si dáme když tak detail nějaký. A jinak se mi zdá, že jde málo zoomovat. Já teďka vlastně jsem na té kameře a přes F4 a klávesy, že jo, můžete zoomovat. A já už dál nemůžu. Jako můžu nahoru, dolů, doprava, doleva, ale dopředu, dozadu, jako mi moc nejde zoomovat. Tady by to chtělo víc, abych se dostal tu kameru před čumák té lodě. No, tady taky takhle jde. Jako zazoomovat, jde to resetnout do výchozího náhledu. No, tak to je mazec. A teďka co? Teďka jako se to kouslo. Nebo furt letím. Právě nemám žádný ukazatel, nevidím vzdálenosti. To Bčko neukazuje. Nevidím vlastně jakoby rychlost nebo pohyb v prostoru ani vzdálenost od toho bodu, kam letím. Ta mapa mi to taky vlastně neukáže. Moji polohu kryl. Tenhle ten znáček by vlastně měl asi zaměřit cíl, clear, set route, navigační mod. Current fuel 0. Aha. Takže... Ježíš, quantum fuel is low, refit to visit near cryo astro. Aha. Tak a kde je nejbližší cryo astro? To bude strašně daleko, já tady zůstanu viset, já to vím. Arc Corp 25 tisíc. No, já zůstanu někde viset. Já nemůžu vlastně nikam letět. No, tak to je v pytli. Quantum fuel 0. Co mám nejblíž? 33 tisíc kilometrů, nebo milionů. 18 milionů. 18 milionů 260. 20 milionů. 19 milionů. 31 milionů. 25 milionů, 33 milionů, Hurston 15 milionů a Arc Corp 25 milionů. A semhle jsem letěl a to je jenom 29 kilometrů. Crusader L4. Ježíš, to je jako Lagrangeův bot nebo co? Tady v okolí něco není. Tak já můžu jako zrychlit. Ale před sebou jako nic nevidím. Takže je to asi nějaký nejvzdálenější bod. Moment, oni snad říkali. Mám takový pocit, že tady měl být rest stop a není tady. Tak to bude ono. No, PTUčko, no. Yeah. No, tak to je v pytli. Tak tady měla být ta stanice na refuel, mám takový pocit, protože Crew L4, jako čeho to má být v označení, nevím. A tady fakt jako nic není. Na radar mi nic neukazuje, vizuálně nic nevidím. No, tam prostě nic není. Takže oni sem ještě neumístili vlastně tu tu stanici, kde si můžete natankovat a zároveň tam by měly být obchody a tak dále.
No, tak to v pytli všechny body mám červený, to znamená, že k ním nedoletím. Harkcorp. To vlastně taky není, to je to procedurálně generované město, jak nám ukázali, to vlastně bude 15 milionů. No, tak to je v pytli. Crusader L5. Takže to jsou Hursten L3. Crusader L2. Crusader Delamar. 20 milionů kilometrů jsem daleko. No a tady je Crusader L4. Takže podle mě to měla být ta rest stop stanice. A nebo je to jenom ten nejzazší bod, na který se dá jakoby letět. Tak a teďka co? Systém na refuel je nefunkční, musíte se doletět na stanici, ani hráč vám nepřijde vlastně natankovat, protože tato mechanika tady ještě nefunguje. Takže jediný, jak se z tohle dostat, je samozřejmě smrt. Aha, pozor, tak už tady máme náhled, jaký lidi jsou v tomhle systému. Aha, pozor. Výborně, to je novinka. Kontakty, kanály, globální chat. No, to by mělo být taky snad ve 3.3, tuším. A vidíte tady náhledy lidí, kteří s váma hrajou. Žádný CZ. Rozparovač, tam byl Venom. No nic. Ona by totiž měla taky jít ta vyhodit ta bojka, že jo. Beacon, jenomže otázka je, jestli pro mě někdo přiletí, že jo. Já to bych tady mohl taky strhnout půl hodiny, takže rychlejší bude vytvořit bojku. Combat Assistant Personal Transport. Teďka jde o to, jestli pro mě někdo přiletí nebo ne, jestli má někdo tolik paliva, aby taky tady nezůstal viset, nebo aby mu vystačilo palivo na cestu zpátky. Toť otázka. Osobní. Jo, tak jsou mise jenom. No nic, já to nebudu nějak prodlužovat. Už tak je to video dost dlouhý. A když tak budu dělat určitě další video. Každopádně jsem cestoval tak daleko jako nikdy předtím. Vlastně, kde máme? Hursten Crusader. Vlastně, takže jsem cestoval nějakých necelých 20 milionů kilometrů daleko a došlo mi palivo. No a to je právě bude na té cestě k těm dalším planetám vlastně. No ale tohleto podle mě, jak to označuje, je to jako nějaká buď to asteroidy nebo nějaká stanice. To by měly být ty čerpačky. A jsou strategicky umístěny mezi Microtechem, Arkcorpem, Crusader. No, že na půli cesty, že vlastně poletíte z toho Crusaderu na tenhle ten bod, tady natankujete a poletíte dál. A trvalo to jak dlouho? 6 minut, tak, nebo 5 minut, takže 5 minut sem a 5 minut do Arkcorpu. To sami na druhou stranu. Tady jsou taky čerpačky. Podle mě to budou ty rest stop stanice. Jako já jsem to nějak extra nestudoval, jo, jenom prostě si prolítnu ATVčko, takže to, co já tady popisuju, berte s rezervou, ale podle mě to tak bude. Tohle to jsem nějak extrémně nestudoval, nebo neprohlížel jsem si to, ale tyhle ty vlastně stanice by měly být vlastně a nejsou tady, protože já teďka na ty jedný jsem. A vlastně ani nemůžu určit svoji polohu. Tady to je vlastně jenom nějaké nastavování trasy a moje poloha. No, to by mělo být tohle. No, takže já jsem někde tady na tom, na ty L4. Tady to ukazuje na tom displeji prostě nějaký čtverečky. No, podle mě to má být ta rest stop stanice. No, takže ta vlastně nefunguje. No, a zpátky letět nemůžu.
No tak jo, takže spácháme sebevraždu. Ježiš, já jsem se tak dlouho nezabíjel, teďka nevím jak na to. Co to bylo? Space? Jo, to je dobrý, no, takže radši opustíme tu. Kanopy. A je po mně. Tak jsem to nestih. Ale 125 FPS, no. To je pěkný. Doufám, že se teďka neobjevím někde uprostřed vesmíru. Jo, tak Port Olisar. Dobrý. Tak jsem zpátky. Mrtvej, živej. Akorát se nevidím. Jo, dobrý. Tak jo. Takže aspoň teďka víte, že rest stop stanice zřejmě nefungují, evidentně. Takže jediný východisko smrt po případě loď s větším doletem, abyste mohli letět i zpátky a natankovat. Takže já budu asi končit. Tohle bylo takový kecací video zase po dlouhý době. No, 44 FPS, je, to je parádička. Ramka taky o 5 GB míň a procesor je taky rozhodně víc vytížený. Grafika tam, myslím, jede pořád skoro stejně. Teďka nevím přesně, ale myslím, že ta byla taky jako víc vytížená. Ale procesor dostává větší vytížení. Tak jo, já se ještě podívám na lodě. Cutlasse, no, claimnem si zpátky. Toho. Mustanga. No, já tohle to ukončím. Je to zase po dlouhé době komentovaný video, protože proto mám prostě podmínky, můžu natáčet se zvukem. Jsem říkal tý moji, říkám, já potřebuju být s počítačem, ne v obýváku, kde hraje televize a tak dále, ale někde zalezlej, tak ne, budeš tady. No, takže teďka kvůli tomu nemůžu natáčet komentovaný video, no, co se dá dělat. Takže pánové, klidně dotazy jako vždy pište na Discord, máme dva Star Citizen kanály, po případě noví hráči si můžou zkoušet tuhletu hru, až bude zase Free Flight Weekend. Já bych řekl, že by měl být příští týden. Až bude live nebo nějaká verze použitelná zase, tak samozřejmě budou další videa. A pokud vás ta hra zaujala, jste úplně nový, tak v současné době bych řekl, že už stojí za to si tu hru jakoby zakoupit nějaký fifnik. Nezapomínejte, že máte ještě DPH k tomu přičíst našeho státu teďka od února 2016, nebo tak nějak musíte platit DPH vašeho státu. A tudíž se vám to vyjde, já nevím, na $60 nebo na $50. A musíte si připlatit ještě za Squadron 42, oni to rozdělili, jo, že jsou jakoby dvě hry, můžete si koupit jednu nebo druhou, nebo tak nějak to je. A máte v základním balíčku Mustanga nebo Auroru, takže je možný si jedno z toho koupit. Doporučuju Mustanga, ten Aurora, takový no, lítací šváb, no. Jako taky předělali, je pěkná, ale teďka na toho Mustanga to prostě nemá. Jinak těším se na setkání za týden. Tohle to asi nebude poslední video, ještě určitě něco natočím, než bude setkání v těch Olšanech. Takže za mě zatím všechno a zase mějte se hezky a zase někdy ahoj.